inspektora. Čím dále, tím neutěšenění. Čím dále, tím neutěšení. Tečka. Protekce bují tu způsobem zarážejícím. Tečka. Pan inspektor se jmenuje sice Svoboda, velké S, že samozřejmě, čárka, ale v jeho éře není o svobodě ani památky. Tečka. Jsme ve jhu hnusné tyranie. Tečka. Z okresů nám naprosto cizích dosazuje své milce pochybných kvalit. Tečka a teď přijde nový odstavec. Nový odstavec. Nejkřiklavější je případ s panem Habadou. Habadou potrhnout. Čárka. Habadou potrhnout. Čárka. Kterého pan inspektor přivedl do hlavního města odněkud z venkova. Nařiďte si hodinky přesně podle dneška. Špatné je čas předbíhat, horší všechno zmeškat. Koukejte se denně vzhůru na hodiny, na věži, podle těch si řiďte svoje, na tom všechno záleží. Pan poslanec Kratochvíl sedí u snídaně, ale zatím na radnici hlasujou, zvyšujou mu daně. No bo teď, když tam přišel, konec byl, ať se jak chtěl steklil, že prej mu nešly hodinky. Ale oni řekli mu, nařiďte si hodinky, přesně podle dneška. Špatné je čas předbíhat, horší všechno zmeškat. Koukejte se denně vzhůru na hodiny, na věži, podle nich si říďte svoje, na tom všechno záleží. Redaktor poledne dopsal chvalné věty. O kom? No, o prefektu Doudovi. Onem do redakce letí, ale šéf redaktor laje mu. Dneska Doudu přece, člověče, vyhodili z úřadu. Dal pak jemu, vece mu,
podle dneška. Špatný je čas předbíhat, horší všechno zmeška. Koukejte se denně vzhůru na hodiny, na věži, podle těch si říďte svoje, na to všechno záleží. Panstvo, četl jsem. Odebírám jenom učitelskou hlídku. Teď už je článek o panu inspektorovi v Národní politice. Co, nevíte si něco, přečteme i v Národní volnosti. Já bych došel pro paní Škodníkovou, jestli s námi přibije. Ještě ano. Pan inspektor Svoboda je zralý na dozorce pro donucovací pracovnu. Minulého týdne vyplísnil učitele sám. Jo. Známého vlasteneckého pracovníka, ano, že přišel o půl druhé minuty pozdě do školy, a to před celou konferencí. Ano, o panu inspektorovi se ví, že je velice krátkozraký, ale že je tak málo prozíravý a obírá se směšnými lapáliemi, dokázal teprve na třetím obvodu a tak dále, a tak dále. Prosím, Svoboda je přece poctivý člověk, trochu puntičkář, ale korektní. Tak má mouchy, ale v podstatě je spravedlivý. Milá kolegyně, inspektor je inspektor. Jak by se dostal Habada do Prahy, kdyby ho inspektor netlačil? No, inspektor ho tlačí pořád. No ale co, když bude pana řidici suspendová nebo penzionová? Já mám jednoho známého na místo držitelství a ten mi řekl, že našeho řidícího může zachránit jenom amnestie. Tak máme. Na vaše zdraví. Na vaše. No a paní Školníková, co je nového na radnici? Prý se to proti panu řídícímu nějak otočilo. A šla jste u starostu? Ano, byla ráno s prádlem. Paní starostová povídala, když porota odsoudila celý výbor záložny, prý musí všichni do kriminálu, ale pan řidící přece nic neukrál. Ale drahá paní, když je někde nějaká defraudace, tak to musí sedět celá správní rada, vine nebo ne. Ne, já tedy vím, je jeden případ, pan Povídala paní starostová, že pan řídící neměl na pořádného advokáta. Proto prý mu přisoudili ty 4 neděle. Ale pan řídící přece podal žádost o amnestii. Dobře, ale jestli mu ji zamítnul, pak by ovšem odešel ze školy. Kuchařka od starostů povídala, že prý tak nějak to dopadlo. No prosím. Kdo by přišel? Kdo přijde na jeho místo? No. Počkejte, moment. No, tak kdo? Pán Habada. Ale nevíte. Jezus. A nikdo ho tady skoro nezná. Když on prý jako moc je pro něj pan inspektor. No jak tak ne? Vy ovšem vidíte, slečno Honýšová, pan inspektor, jenomže pan inspektor nesedí v okresní školní radě sám. A místní školní rada si taky bude muset dát pozor, aby jí při příštích volbách učitelstvo nerozházelo radnici. Ano. Ježišmarja, panstvo, já jsem o politiku ani nezabadila. Ne, s tím nechci vidět společného. Chápejte, nerada ale ne, přišla o místo. My vás nedáme, pane. Ano, panstvo. Promiňte, tak zlomte vás. Ale prosím vás, nikomu ani to víte, že... Samozřejmě. Tak Habada. Je-li pan Habada tak výtečným pedagogem, neměl pan inspektor Svoboda? O mě, podívejme. Svoboda venkov, o něho oloupit. Ale poslední dobou se proslýká, že pro něho chystá dokonce už teplé místo řídícího učitele. Občanstvo však si přeje v novém obvodě za řídícího vzorného pedagoga, pana Jordána. Učitelstvo ostatně ukáže, jak si váží svého kolegy Jordána, neboť ten a nikdo jiný bude zvolen letos naším zástupcem okresní školní rady. Pošlete pro pana řídícího Žitného. Dobrý den.
zdravého, pan Brda. Pana řídícího zavolali na radnici. Vůbec bych se nedivil, kdyby se tu objevil inspektor. Promiňte, myslel jsem něco nového v mé záležitosti. Jo tak, Boháčku, se starostou jsem mluvil. Od příštího semestru dostaneš 4 hodiny na pokračovací škole. Pane kolego, já nikdy nezapomeň. Ale ne, si můj člověk, tak já dělám všechno, co je možné. Dokonce ti razím cestu na Měšťanskou. To by pro mě byla báječná trefa. Ani nevím, jak bych se odděčil. Ne, kamaráde, zasloužím si to opravdu. Vy jste strašně. Má úcta. Dobrý den. Pane Boháčku, četl jste už Český obzor? Ne, ještě ne. Profesor Večeřa se tu dovolává vašeho článku z časopisu Pedagogie o dívčím studiu. Jak o tom víte? Znám všechny vaše články. Vy jste četla všechny moje články? Ovšem. Máte na dálně reforma. Jsem přesvědčena, že jednou vyrostete nad nás všechny. Seš Nohonišová. Přeceňujete mě. Ne, buďte hrdý. Být sebevědomý. Skromnými lidmi se dláždí ulice, svět patří silní. Chcete si přečíst něco nového? Ještě v rukopise. Má úcta. Moje úcta. Zajímalo by mě, co tomu řeknete. Strašně ráda. Vaše důvěra mě moc těší. Ne, naopak, vy mě vyznamenáváte. 27, 28, 29, 30, 30, tak bychom to mohli přece jenom dorazit na 20 zlatých. No tak to by šlo, tak to tedy chybí ještě kolik. 4 koruny, 3 a 40. No. Pánové a dámy, pardon, dámy a pánové, víte, čím na pomník Komenského přispěl pan Habada? Věnoval 32 grejcarů. Ale pane kolego, buďte diskrétnější. No prosím, je to přece dobrovolná sbírka, dá co chtěl. Ale jak potom vypadáme před ostatními školami na Komenského 32? Pane kolego, se mnou je to ještě horší, já jsem nedal vůbec nic. Prosím vás, vezměte si to, aby se nakonec nepocitl v novinách, že hned s tím Komenského. Báječné. Opona musela 18krát nahoru, když spustili železnou. To pravda, inspektor, ani nezatleská. No, netleská, a my naskláčím víc. A to vám bylo kytek a výjenců, ale on taky spí jako bůh. A jak no to víte, slušelo, pane Katěch, je to napřed se to všechno osolí, pak se přidá trochu bobkového listí, trochu dymiánu, ale ne moc. A to se všechno zaleje červeným vínem, pokud možno bordou. Pane Katěch, je to jedí v nebi, vždycky ho posvícejí. Že to tak znáte, pane učitel. Ale můj strýc byl kuchařem u knížete Ausperka, to byl umělec, pane Katěch, ta umělec, velký umělec, ten dělal Slnčí na 16 způsobů. No a když ho vzal kníže pán s sebou do Londýna, tak mému strýci nabízel jeden americký milionář. Dovedete si to představit? Milionář! Ale to je k smíchu. Ten vjede na Libeňský kopec jako po stole. On má kolo za 0,5 stovky. Já pochybuji, že váží 8 kilo. No pochopitelně jsem se nedal. Za Líbeznici jsem předjel Vančatu, u Biškovic Kuglera. No a potom jsem tedy ujížděl a u Štěpánského přívozu jsem ho dohonil. Tedy panstvo, byl jsem u cíle o 6 metrů dřív. No ten koukal. To je ovšem. Nejlepší na roští, víte, maso se pěkně uchlepe a pak se prošpikuje o pepří a to je magnifik. Pane, takže to, když jsem býval u svého strýce, děkana. Na tedy namělnice nám připravili pravé ovace, dívky mávali šátky, dostal jsem věnec jako vrata, vyšel jsem se tam i s velocípedem, tedy panstvo, co bych vám... Jezus Maria, panstvo, teď jsem si vzpomněla, dneska ráno prý byl inspektor na prvním obvodu a prohlížel hlavně výkresy. No, ano, byl na prvním obvodu, na Chlapecké, slyšel jsem. Panstvo, starý má na nás připravenou přednášku.
o výrobě papíru. To váží nejmín půl kila. Dnes budeme mít pokračování porady po škole. Děkuju úctivě, tuhle přednášku od pana řídícího jsem uslyšel v řemeslnické besedě a na učenickém večírku, že začíná slovy gigantický vynález, co? Ano, gigantický vynález papíru. Řekové, ano, Římané. Ano, je možno sledovat i z dávných dějin řeků Římané, Egypťanů, Číňané, národovní úhodný zdalý papír od nepaměti. Pro tohle musíme chodit před jednou hodinou do školy. Ale prosím, polední porady si vymysleli právě slečny učitelky. Se v den porady nedostali ani do divadla, nestačili jsme se přehlédnout. Dámy, já jsem koupil blok do varieté. Sedadlo přijde na 90 grejcerů, báječná příležitost. Mají tam teď výborný program. Mexičtí akrobaté, japonští žongléři, Miss Flora na vysuté hrazdě, pane Katete, to tam má nožičky. Fialové tričko. Běžte se podívat na to tričko sám. Slyšel jsem pane řídícímu prchnu. Ale prosím vás, pane Katereto, přednášky zařídili a nařídili školské úřady. Rozumíte, Žitný má teď strach, neví, jak to s ním dopadne. Třikrát o papíru poslouchat nebudu. No dobře, my bychom také rádi zmizeli, kdybychom mohli, ale takhle musíme ten papír spolknout, aby to bylo v protokole a aby to také viděl pan inspektor. Pane Jordane, nepřijde dneska k nám pan inspektor, neslyšel jste? Přivolávejte to, já nemám opravené početní úlohy. Hlavu vám neutrhne. Já už přečkala inspektorů. Jeden chtěl, aby se učilo takhle, jiný zase takhle. Já jsem řekla, prosím, prosím. A učila jsem si, jak jsem chtěla. Dobře, ale znáte svobodu, víte, jaký je pedant, když neleží pravítko nebo třetnice rovno běžně z hranou stolu, je schopen zastavit postup. No a co bych měl říkat já? Na výkresek teprve rajduje, budu rád, když nás vynechá. No, no to, já jsem udělal opatření, kdyby nás inspektor chtěl náhle přepadnout. Boháčku. Co to bude? Poznáte to podle zazvonění. Školnice přidá tři údery na konci. Cingilingi, lingi, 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 bim, bim, bim. To je zajímavý. No tak, to jako po zazvonění třikrát udeří paličkou. Aha. Si toho nevšiml, pan inspektor. Nevšimne, to je znamenitý nápad. Pánové, vidíte, jak se pan kolega Jordano nástará. Toho musíme volit do okresní školní rady. Já zajdu za všemi učitelkami v okrese, všechny ano, musí dát hlasy. Ano, samo sebou se rozumí, pan kolega Jordán se nás umí zastat. Vždycky za nás řečují. Já jsem učitel Jakový, já jsem váš soudruh v práci, v utrpení, žádné přednosti, žádné vyvyšování. Rozumím, já znám zájmy učitelstva, prosím, já s nimi cítím a já vlastně cítím s každým, já cítím s vámi. A když mi věnujete, prosím, svou důvěru tady na škole, to mi úplně stačí. Pane, vy musíte být poslancem, to nikdo z nás se neumí takhle. Děkuji vám pěkně za vaši důvěru, ale moje místo je tady na škole, neboť jdeme vstříc vážným chvílím. Myslím, že se ani nenadějeme a budeme tady mít ředitelem pana Habadu. Ne, to rozhodně budeme protestovat. No, pane kolego, přece jste tady vy, ne? Ale dovolte, co já, tady pan kolega Macon, ten musí, že ano, vytrpěl své na zdejších školách. A potom tady máme, prosím, slečnu Dlouhou, proč by dáma tak inteligentní nemohla vést chlapeckou školu? Já jsem pro úplnou rovnoprávnost mezi učiteli a učitelkami. Já jsem krajně liberálního smýšlení, pánové, já jsem pokrokový učitel. Promiňte, kolegové, ale nezdá se vám, že pan Žitný je dosud řídícím školy? Slečno, až na to bude mít pan Habada dekret, to už je pozdě se bránit. Takže my se musíme ozvat včas, aby nám lidé z venkova nepřebírali nejlepší. Ano, tak mi správně řekl poslanec doktor Šumelka, kamaráde, chybou učitelstva je, že si dá všechno líbit. A potom řekl kamaráde, informuj učitelstvo, my si totiž spolu tykáme, ať se vždycky včas ozve. Není třeba kříku hlučných schůzí, ale má se jednat diplomaticky, obratně a pravou chvíli. Pane kolego, vy, Habada, to je přece nebe a duch. Ne, prosím, ne, opravdu ne, protože pan Habada je řádný muž.
Je dokonce skladatel, že ano, pan Habadas je dobrý učitel, ale má, no, tvrdou povahu. Je to poctivý člověk, pane kolego. No dovolte mi snad také, ne? My všichni, jak jsme tady. Pane kolego, vždycky pan Habada učí jistě dobře, ale my také učíme dobře, že ano, pan Svonovo se snažíme učit dobře, že ano, prostě učí. Má úcta. Má úcta, pane kolego. Má úcta, pane kolego. Myslím, že z porady asi sejde. Ano, ano, pana řídícího zavolali na radnici. Nešťastná záložna. Proč ta mes? Teď je z toho ostuda pro celý učitelský stav. Ale pánové, Žitného přece do správní rady kandidoval ústřední učitelský spolek. No, mi říkal pan doktor Koenig, že kardinální chybou učitelstva jest, že je všude zastupováno jenom řediteli nebo řídícími učiteli. To je správně. Pane kolego, já myslím, že by vám pan řídící to svoje postavení v záložně mile rád postoupil. Děkuji pěkně, ať si pan řídící sní, co si nadrobil. Snad mu pomohou někteří členové školní nebo místní rady. Oni ho přece do té záložny také doporučili, nejen učitelstvo, neníliš pravda. Víte, pánové, naše hlavní bída je, že jsme často zastupováni primitivními lidmi bez vzdělání. Prosím vás, oni mohou vědět o nových pedagogických proudech, o psychologii, o koedukaci, o umění takový zámečník, pekař nebo švec a moderní výchova, že? Mluvíte nám z duše. Já bych se, pánové, těch ševců a zámečníků ani tolik nebál. Já mám spíš strach z upospíchaných reformátorů. No dovolte! Platilo ta poznámka mně, který propaguje moderní směry ve výchově? Ono se u nás mnohdy něco prohlašuje za moderní a pak se ukáže, že je to jenom prchavá moda. Už se s naším školstvím natropilo dost komedií. Jednou se zavedly řemeslné práce, pak se od nich upustilo, pak nepovinná tělovýchova, pak povinné hry. Já bych kladl důraz na to, aby se učitel zabýval zušlechťováním povahy dětí. A zušlechťování dospělých, aby nechali jiným institucím. Poslyšte, jak vy mluvíte, tak může mluvit jenom zpátečník nebo nepřítel učitelského stavu. Vy nadáváte učitelům a sám jste jistě líbal ruce poslancům, zámečníkům, ševcům, abyste se dostal do Prahy. Ano, to je pravda, že jsem prosil kdekoho, abych se dostal do Prahy. Ale já mám 5 dětí. Nerozčilujte se, pane kolego, to přece nebylo tak mluvit. Aby chodili do škol, já vím, slečno, jak to bylo míněno. Je to stará averze pražských pánů kolegů proti učitelům z venkova, ale vy se o to postaráte, aby mi ta Praha náležitě zhořila. No to je urážka! České učitelstvo, klenot národa! Neschovávejte své vzácné osoby za národní školství! Pane, za to vy se neschováte, když jste se dneska takhle odkryl! Já nevím, jestli vy se za něco schopat. No. Promiňte. Prosím, zapromiňte, že jsem se opozdil, ale poslali pro mě z radnice. Je však ještě trošku času, takže začneme poradu před vyučováním. Ostatek dokončíme po škole. Kdo je, prosím, pro dnešek zapisovatelem? Kolega Macon. Prosím, račte, pane kolego. Zahájím dnes poradu přednáškou. Je to věc tak zajímavá, že jistě bude každému vhod, když se dozví něco nového o výrobě papíru. Prosím, aby se má přednáška doslovně obsala do protokolu. Pane učitel, kluci se ve třídě berou! No tak zapíš ho, zapíš všechny, Janáku, až přijdu. Pane řídící, já to opatřím, zůstanu na chodbě a budu dozírat do tříd, než se začne vyučovat. Ne, ta přednáška je opravdu velice zajímavá. Byl jsem kvůli tomu v univerzitní knihovně. Pane řídící, já si to přečtu v protokolu. Budu dozírat s panem katechetou, ano. No prosím, pane kolego. Je takovéhle žerty. No dovolte. Smíme snad na poradě promluvit, nebo ne? Ano, ale až budete mít slovo.
panstvo, to je skoro jako před porotou. Gigantický vynález papíru sledovat možno v dávných dějinách Řeků, Římanů a Egypťanů. Číňané, národ obdivuhodný, znali papír od... No prosím, račte do tříd, je přece odzvoněno mojím stavacím. Hluboká poklona. A srečně? První třídy mají dnes odpoledne volno. Ona první třídy mají dnes odpoledne volno, pane inspektore. Správně. A pan učitel? V mé třídě má hodinu náboženství pan katecheta. Děkuji. Pojďte, pane inspektore. Červy a drobné zvířecto vůbec. Děti, vstaňte! Jezus Maria! Teď já mám v kabinetě úplně všechno rozvazit. Úplně všechno jezdí. Strašné takovéhle poměry. Vás netěší být učitelkou? Netěší. Tak proč jste vlastně šla učit? Jediná dcera bohaté vdovy, co jste čekala? Když já... Všechno jsem si představovala jinak. Je snadná pomoc, slečno. Vdejte se a nechte školu školou. Ale udělejte to, dokud jste mladá a hezká. Je to hrozné ovzduší, co pak jsou učitelé jako otroci. Nemilte se, slečno, to najdete v každém zaměstnání. Jaký vy jste vlastně člověk? Prosím vás, pane kolego, musíte mi pomoci inspektorci vykresit. Já svoje nemám opravené, buďte, pušte mi svoje, ano. Ale co kdyby si toho všimnul? Ale ne, ne, on je krátkozrak, on to stejně nepozná. Promiňte. No, pane kolego. Prosím vás, není tady někde tygr? Pan učitel Slabimůdek má přírodopis a někdo odnes obraz. Slečna Dlouhá ho včera půjčovala někomu z chlapice. No, děkuji vám, už tam letím, děkuji. Paní Školníková? Ano, pane inspektore. Svolejte i hned pány učitele a slečny do zborovny, ano? Prosím, pane inspektore. Vaše výkresy mě překvapily, pane učiteli. Svědčí o tom, jak pečlivě pracujete se žáky. Vedete je hladce od snadných počátků k těžším úkolům a přitom se snažíte, aby zájem dětí stále vzrůstal. Výkresy jsou čisté, úprava velmi pěkná. Měl jsem z toho velkou radost. Zapsal jsem si, že zejména nějaký
Marek, že ano. Má pozoruhodné nadání. Jeho práce by mohly na výstavu. Jak pak kreslí žáci u vás, pane učiteli Habado? Ujde to, pane inspektore, ujde to. Ukažte mi práce svých žáků, než se sbor sejde. Přál jste si výkreslí, pane inspektore? Ano, výkreslí. Prosím, pane inspektore. Pane učiteli, tyto výkresy nejsou vůbec opraveny a jsou na mnoze velmi nedbale provedeny. To mě velice překvapuje. Tak taková nepečlivost. A zejména u vás, pane učiteli, měl jsem o vás zcela jiné mínění. Taková, no co je? Je mně velice nepříjemné, že vás musím pokárat. A to velice přísně. Aby o mě zase nenapsali, že vám nadržují. Prosím, pane učiteli. Jste nic neřekl. Neslyšela jste? Aby o mě zas nenapsali v novinách, že mám protekci. Prosím. Veleslavná císařská královská zemská školní rada nařídila, aby panu řídícímu učiteli Janu Žitnému byla poskytnuta dovolená na dobu, než o jeho žádosti o amnestii bude rozhodnuto. Pane řídící učiteli, to není suspendování. Doufám, že všechno pro vás šťastně skončí. Po dobu vaší dovolené pověřuji správou této školy pana Karla Jordána. Přesvědčil jsem se právě, jak pečlivě vykonáváte své povinnosti. Dámy a pánové, žádám, abyste pana Jordána v jeho úřadě podporovali. Gratuluji. Mé upřímné blahopřání. Doufám, že budete mít větší trochu. Já mám blahopřání. Pane kolego, vy jste náš apoštol. Gratuluji. Bravo. Bravissimo. Teď to všechno půjde jako po drátkách. Bravissimo. Bravo, pane kolego. Bravo. Jsem rád, že mi vycházíte vstříc a mohu po měsíčním působení na této škole říci, že kdyby dnes sem přišel pan inspektor, že by nenašel nejmenší závady na této škole, což dokazuje, že jsme vzorná škola, pan Solano, já pozoruji, že své učitelské povolání konáte opravdu svědomitě a prosím vás tedy o prominutí, že své přednášky na učitelských poradách nezaměřují úzce odborně, takže se ode mě nedozvíte o dějinách výroby papíru. Naopak, já se domnívám, že tyto přednášky mají sloužit
k povznesení učitelského stavu. Ano. Jak mi správně řekl můj přítel, poslanec doktor Šumelka. Pan poslanec doktor Šumelka je někomu k smíchu. Ne, prosím, omlouvám se, smál jsem se něčemu, co se netýkalo ani pana poslance, ani vás. Prosím, omlouvám jestli se, prosím. Snad je lépe přednášet o výrobě papíru, tak se zařídí. Ne, prosím, na mou duši, to se netýkalo. Ne, prosím, ne, prosím, pokračujte, prosím, velice zajímavé. Jestli si nepřeji, ne, já se omlouvám. Ano, tak. No, tak kde jsem přestal, tak ano, poslanec doktor Šumelka mi řekl, kamaráde, učitelstvo dělá kardinální chybu, že si dá všechno líbit. A potom mi řekl, Karole, informuj učitelstvo, ať se vždycky včas ozve, není třeba hlučných schůzí, není třeba kříku, je třeba jednat diplomaticky, odborně a v pravou chvíli, že ano, a to, panstvo, to je, myslím, hlavní věc, jednat uhlazeně, že ano, noblesně, jako by člověk hrál na klavír. Boháčku, stačíš to zapisovat? Ano, uhlazeně, jako by hrál na klavír. Ovšem nesmíme přitom zapomínat na charakter, na neposplněný charakter, protože jenom mravný člověk může bojovat za svaté cíle. Ovšem, bude tam taky inspektor, jsem zvědavá, jak se bude tentokrát chovat. Ta úloha, prosím, patří českému učitelstvu. Ono je, ano, nositelem smělých myšlenek. Proč se tady odjmenování Jordána neobjevil? Asi čeká, jak dopadne Žitného amnestie. Špatně, určitě špatně, když už zvrátá v dolu. A my musíme potírat ono halebné rčení, které říká, že Češi buď nadávají, nebo líbají ruce. Naštěstí by bylo nepříjemné setkat se s... My jak ve svém učitelském konání, tak mezi sebou jednáme pokrokovými způsoby, tedy jedním slovem jsme moderní. Že ano, dámy a pánové, jsme moderní a já bych si přál, aby tomu tak bylo i nadále. Tedy končím učitelskou poradu. Sečno Honišová ještě jsem neskončil. Má někdo nějaký dotaz? Jelikož tak nestává, tak se rozejdeme a všimněte si, že máte ještě několik minut před odpoledním vyučováním. Pánstvo, děkuji vám za pozornost a příští týden ve čtvrtek, ano, opět nashledanou. Nashledanou. Boháčku, buď tak hodný, přines mi zápis do ředitele, jak ho budeš mít. Já mám ještě hodinu vlastivědy. Já taky neříkám, abys psal zápis i hned na čisto, že ano. Nashledanou. Nashledanou. Pane katecheto. Vím, s jakou nelíbostí jste nesl přednášky mého předchůdce a já vám jsem velmi vděčen, že při mých přednáškách nežádáte o svěžbu na chodbě. Poslouchám vaše myšlenky a srovnávám si je s písmem svatým. Slečna učitelka Dlouhá má pravdu, ve vás je cosi apoštolského. Slečna učitelka mě trošičku přecenila, vy byste nebyl. Mýlí ti se je lidské. Promiňte, prosím, ale přišla mi k smíchu poznámka kolegy Macovna, omlouvám se. Doufám, že to nebylo kvůli mé přednášce. Ne, prosím, to ne, naprosto ne, omlouvám se ještě jednou. Naschledanou. Pane kolego, děkuji vám. Nevím proč. Mýlil jsem se ve vás, přesvědčil jste mne, že jste charakter. Doufám, že jsem vám neposloužil dokonce jako téma dnešní přednášky. Až bude příležitost, oplatím vám to. Viděla jste mi na můj výstup, proč pak? Dobrý den, musela jsem se odpovědět pro myslet. Ale proč ne, to nejedno. Ještě před měsícem jste dovolila, abych vám půjčil rukopis, před 14 dny jste dovolila, abych vám víc na lásku. A to jsem se vás předevčerem zeptal, jestli chcete být mou ženou.
Ještě včera jsem věřil, že mi říkáte ano. Proč jste najednou taková chladná? Včera jsem četla vaše články, tady máte své rukopisy. Byla jste vždycky nadšená mými články, proč se vám najednou tenhle nelíbil? Ta studie o představivosti dětí prvního školního věku je článek, za který by se nemusel stydět ani univerzitní profesor. Je to věcné, sloh je vytříbený na otřepané myšlenky. Vy nevíte, jak jsem šťastný, že? Ten článek je daleko lepší a závažnější než útok na inspektora Svobodu v Národní volnosti. Já nechápu, jak to má smysl. Mezi tím, co jste mi půjčili, byl ještě jiný rukopis. Slyšno, snad si nemyslíte. Božinko. Nejkřiklavější je příklad s panem Habadou, třikrát podtrženo, kterého pan inspektor přivedl odněkud z venkova do hlavního města. To snad stačí. Já nevím, o čem bychom my dva měli ještě mluvit. Boženko, to přeci není možné, abyste se najednou tak změnila. Teď vás doopravdy znám, jaký jste anonym. Musíte mi dovolit, abych vám to všechno vysvětlil. Vysvětlete mi jenom jedno, kdo to s vámi psal. To vám přece nemohu říct, co byste si o mě pomyslela. Není to tak těžké uhodnout, byl to Jordán? A při poslední hodině jsem provedl zajímavý pokus. Pan Šilo Sabino nesrává poroučet a posílá mě pro krychly. Děkuju. Vidíte, do jakých trapných situací se uvádíme. Sjedeme se dnes večer. Byl to Jordán? Ano. Tím hůř pro vás, protože si všichni myslí, že to psal on sám. Co je mi po tom, co si všichni myslí? Mně záleží jen na tom, co si myslíte vy. Co si myslíte? Rukopisy jsem vám vrátila, můžeme jít dopřed. A to se ani nezeptáte, co si o tom všem myslím já sám. Ne, já vás nepustím. Kdyby teď přišel na inspekci sám ministr školství, vy mě musíte vyzvednout. Dobře, pan učitel Slavý Urik se dá poroučet, že jsem pitomec. A vy přines krychlí, ale ne, no. Teď je to Proč si myslíte, že vy jste jediná spravedlivá? A proč by se neměla říkat pravda o našem inspektorovi? Podívejte se, ať si kdo chce, píše o kom chce cokoliv, ale ať se podepíše, tomu říkám čestná hra. A víte, co já vám teďka řeknu? Běžte k šípku s tou svou čestnou hrou! Před 5 lety jsem si zažádal na měšťanku, ale pan inspektor tam umisťuje jenom svoje miláčky. A tomu říkáte čestná hra? Jaká pak čest, když víc než 1000 článků v novinách a víc než 1000 úspěchů ve škole platí nějaká poslanecká přímluva nebo příbuzný ve školní radě? Vám se to mluví o cti, vy si můžete klidně odejít ze školy a žít z peněz maminky. Ale pro mě je to jediné povolání na celý život. Já si nemohu dovolit se ctí dezertovat. Já se musím uplatnit, i kdybych měl Jordánovi do pomoci poslaneckému křeslu a mít tak jeho přímluvu a protekci. Ale jsou i jiné cesty. Podívejte se na kolegu Habadu. Jaké jiné cesty? Sám říkal, že se dostal do Prahy jenom s protekcí, slečno. Jistě, ale... Nikdy by se tak nesnížil. Chápu, že se mi nepodaří otevřít vám oči a že mě budete ode dneška pokládat za ničemu. Ačkoliv ještě předevčírem jste, Boženko, neměla nic proti tomu vzít si tohoto ničemu za muže. Nevěděla jsem o vás všechno. Boženko. Já o vás taky ne. Teprve dneska jsem pochopil, že jsem vám měl pomáhat odchodu ze stavu nuceně svobodných učitelek. No, pane Boháčku! Boženko, nezlobte se, strach, že vás ztratím, mě zatemňuje mozek. Já vás mám rád, že bych všechno za sebou spálil, že? Prosím vás. Zvoní, musíme dotřít! Ne, nikam nesmíte, ten není nic důležitějšího, než abyste mě porozuměla. Ježišmarja, inspektor. Ježišmarja, to jsem se lekla. Slyšeli jste to, inspektor, a tady je takový nepořád. Jděte pryč, jděte do třídy, jděte nebo nás najdeme, bude si myslet, že spolu něco máme. Tady, děte se přece nesmí.
promiňte mě, to tady, co prosím vás, nedělejte. Ježiši, co to tu dělá? Božinko, kde je inspektor? Tady ředitel. Ředitelně, vidíte pryč, prosím vás, nedělejte tu zmatky. Prosím vás. Božinko, co pán, co je? Vyhoďte ho. Pane učiteli, co hledáte? Takové papíry. Prosím vás, paní Školníková, nechci mě tady, já to musím najít. Nesák! Prosím vás, běžte do třídy, ať si Kubišta vejme dozor. Já to musím najít. No ale co kdyby přišel pán inspektor? Jděte do hájev! S inspektorem. Ježiši, slečno, je tu inspektor, co děláte tady? Já vím, já už jdu. Prosím pana učitele, aby vyšel na chodbu. Prosím vás. Co se vám stalo? Vy jste jediný, komu tady věřím. Slečno, nezlobte se, ale to jste mi mohla říct po vyučení. Ne, já s vámi musím hned mluvit, jinak nenajdu odvahu vstoupit do třídy a uteču ze školy. Těší mě, že tu všechno nacházím ve vzorném pořádku. Půjdete, prosím, do tříd, pane inspektore? Ne, dnes ne. No, opravdu, vzorný pořádek. Jsem rád, že mé rozhodnutí o vás se ukázalo jako naprosto správné. No, a co teď s vámi? Jak to prosím? Vy ještě nic nevíte? Nevím, co mám vědět. Pan řídící dostal amnestii a byl pro nás plně rehabilitován. Takže se vrátí zpátky do úřadu. Ano, čekám tu na něho. Promiňte, pane inspektore, nevěděl jsem. Na jedné straně rád, že to tak dopadlo. Vrhalo by to na učitelstvo špatné světlo, že měli snad ve svém středu defraudanta. Ale na druhé straně mě mrzí, že vy tím budete částečně postiženi. Ne, prosím, ani nápad, já budu sloužit jako dosud. Vůbec si nedělejte s tím starosti, co bude se mnou. Já budu nadále řadovým, bezvýznamným učitelem, jako předtím. Uvažoval jsem o tom převést vás jako řídícího na jinou školu. No ale jako s uděláním není nikde nic volného. Tak nezbývá, než čekat na svůj postup. Tady, posaďte se. Jako víte, řídící Žitný jde za 2 roky do penze. Vy jste se skvěle osvědčil, tak myslím, že nic nebude bránit tomu, abyste pak nastoupil do jeho úřadu definitivně. Ano, děkuji za vaši péči, za vaše uznání, pane inspektore, ale já budu sloužit jako předtím a doufat, že do 2 let se snad nestane nic mimořádného. Jestli máte na mysli volby v příštím roce, já doufám ve stejnou věc jako vy. A propos, příští schůzi školní rady se bude obsazovat to místo na Měšťance. Abych vám dokázal, jak si vás vážím, dám na vaše doporučení návrh na učitele Boháčka. Ano, to je správné. Ano, Boháček si mé doporučení opravdu zaslouží. Doufám, že znáte jeho články v našich časopisech. Ano, znám. Ty články budou patrně pro něho dalším doporučením. No, musíme vytvářet podmínky pro mladé, schopné... Ale teď mě napadá, jestli byste se teď sám zajímal o to místo,
navrhnu vás. Ne, prosím, ne, to není možné, protože to by bylo bezcharakterní, jednou jsem už navrhl jeho. Jste v tomto případě příliš úzkostlivý, kdybyste ho nedoporučil vy, nedostal by to místo ano, stejně. Takže se nic nestane, ale když místo prosím, něho navrhnu vás. Nesmírně těžké, nemohu. Rozmyslete si to, ještě se vás zeptám. Platově to je o něco málo horší než místo řídícího, ale bylo by to hned. No, to je pravda. Ale já budu doufat, že se snad něco přihodí. Tak, no tak vidíte. Kouříte? Velmi rád. Pan řídící, dovolte stisknout vám ruku a vyslovit potěšení, že se má předpověď splnila. Pane řídící, jsem nesmírně rád, že jste se vrátil, jsem rád, že to takhle dopadlo. Splnila se, co jsem si přál, abyste se vrátil opět na naše školy. Já si dovoluji upozornit, že po dobu vaší nepřítomnosti jsem školu vedl přesně podle způsobu, jak jste tu zanechal. Porady učitelského sboru jsem nechal před odpoledním vyučováním, kde jsem přednášel učitelstvu stejně tak, jak jste. Prosím, přednášel vy. Děkuji vám. Můžu slova, pane učitele, jen potvrdit, pane řídící, ale když vás tu máme, popoženeme trochu čas. Pane učiteli, poproste laskavě školnici, aby zazvonila o 15 minut dříve a svolala učitelský sbor do sborovny. S uvolněním místa nemusíte tolik rozdíkat, zítra je času dost. Ne, prosím, nezlobte se, ale já nechci nikterak překážet, bys nebyl tak laskav. Pane inspektore, já to zařídím. Děkuji vám. No, co mu říkáte, pane řídící? Kdybyste dovolil, pane inspektore, ale jeho kolegové o něm tvrdí, že psal ty články do novin. Já si to myslím taky. Ale takový už je svět. Musíme brát ohled na veřejné mínění, i když je anonymní. Myslím, že pan Jordán bude jednou vaším nástupcem. Přesto mi však dovolte vyslovit ten názor, že člověk, který zde zastával vedoucí místo, se bude jen těžko smířovat s úlohou podřízeného. Chápu. A proto ho patrně doporučím na měšťanku. Akta. Kouříte? Prosím, ne, děkuji. Pane učiteli, kde jste? Tady, pane učiteli. Ta vaše třída obrátí školu zhůru nohama. Pojďte do třídy, to víte, já na ně tak neplatím jako vy. Co hledáte? Takové papíry. Papíry? Jaké? Proto je mi hnusno. Tak hnusno, že bych nejradši hned utekla. Milá slečno, vy se pořád domníváte, že učitelské povolání je taková romantická povídka, v ní jsou umyté, učesané dětičky a my, že jsme bezmála cherubíni. To je omyl. Životní omyl. My jsme taky uplácáni jenom z hlíny. A když přijde líjavec, rozpadneme se v hromádku bláta. Křivdíte mi, já vím, že žádný z nás není z křemene. Ale tohle není bláto, to je stoka. Nezlobte se, slečno, já budu muset do třídy. To ani vy nemáte odvahu se mnou mluvit upřímně. A vy si myslíte, že vy jste upřímná? A co je to za odvahu, když jste vlastně pořád jednou nohou na odchodu? Na co tu čekáte? Na morální zázrak? Takové zázraky neexistují, slečno. Existují jenom lidé plní zloby jeden vůči druhému, plní závisti. Před veřejností to si hrajeme na apoštoly. Ale v zákulisí bychom se navzájem poškrtili. Už jsem vám řekl, jděte pryč, nehodíte se sem. Tady je místo a úspěch jenom pro Jordány. Je to taky vaše chyba. Proč mlčíte? Proč ho před inspektorem nebo před celou veřejností neodhalíte? To mám psát články do novin nebo vystupovat odvážně před inspektorem? Proč? Co získám, co tím docílím? Ale někdo přece musí něco udělat. Co na mě pro Boha vlastně chcete? Co pak já jsem dozorce přes naše školství? A neprověděl se taky inspektor svou krátkozrakostí? Neukázal, že si vlastně potrpí jenom na fráze?
Byl nadšen výkresy zvlášť nadaného žáka. Přišel se podívat do třídy, když ho metoda tak zajímala. Přišel se poptat po žákovi, který mu tolik imponoval. Byl dokonce ve třídě, proč si nevyvolal Marka? Byl by hned odhalil podvod, bez mého žalobničkování, bez denunciace. Kolik toho budu muset ještě prožít, aby ve mně bylo tolik hořkosti, co ve vás? Já jdu do třídy, slečno. A co já? To si musíte rozhodnout sama, Poklona. Pane učiteli, vy také nejste ve třídě. Co to znamená? O, vy také ne. Pan Svo, prosím vás, děláte mi to naschvál, nebo co? Víte přece, že je tady pan inspektor. Inspektor? No vše. Vy jste to věděl? Ano. O tom nechápu, že jste mě vystavoval takovému nebezpečí. Kvůli svému světovolu. Tak to vy jste zdržovala pana učitele Habadu. Kde je učitel Boháček? Tam, kde jste ho chtěl mít vy. Slyšel jsem Míšova, pardon, ano. Dovolte, co posláte proti mě máte? Promiňte, ale tady před těmi dětmi se to snad nedá ani vyslovit. Pardon. Pane učiteli, tady je něco vaším písmem. Ukažte. Ukažte to sem. Ne, malinko. Ani nevíte. Tak vám děkuji, nezlobte se. Není zač, není. Pane učiteli, takhle zachováváte vznešené zásady Komenského se školníci v kabinete. Třídu necháváte bez dozoru. Zazvonit! Učitelstvo do zboru. Bohačku, co to děláš, prosím tě? Kdyby přišel inspektor, tak kompromituješ nejen sebe, ale i mě. Jako řidící učitel, co to dělá? Prosím vás, pane řidící, nezlobte se, ale... Co, nezlobte já se. Jsem... No co? Já jsem tady ztratil tohle. No co? A paní Školníková to našla. Četla to? Ano. Školnice? Ne, ne. Honišová. Jo tak. Pojď. Milý pane řídící učiteli, vážené dámy, vážení pánové, je mi velkým potěšením, že mohu oznámit, že pan řídící dostal plnou amnestii. Gratuluji vám k tomuto radostnému výsledku a uvádím vás zároveň z rozhodnutí Císařské královské zemské školní rady opět v úřad. Při této příležitosti chci poděkovat panu učiteli Jordánovi za vzorné vedení školy. Prosím, pane řídící, ujměte se svého úřadu. Slovutný pane inspektore, chtěl bych při této pro mě tak významné příležitosti a ve vaší vzácné přítomnosti přednést zajímavou přednášku o výrobě papíru. Kdyby pan inspektor dovolil, když už jsme všichni tak pohromadili. Ano, ano. Bude mě velice těšit. Všichni si to rádi vyslechneme. Není-li pravda? Dámy a pánové. Gigantický vynález papíru sledovat možno v dávných dějinách Řeků, Římanů a Egypťanů. Číňané, národ obdivuhodný, znali papír od nepaměti. Kdybyste dovolil, pane inspektore, jsem s přednáškou pana řídícího dosti obeznámen, že bych zatím dozíral na žatstvo. Ono se to jistě protáhne do příští hodiny. Ale pane Katech, to myslím, že dnes je
opravdu výjimečný den. Ano, ale já... Ale školnice snad děti zvládne, ne? Nebo pane inspektore, já bych panu Kathetovi pomohl. Tedy jestli si pánové nepřejete, ne, tak za jasný... Ani nápad, pane řídící, pánové, prosím vás, abyste totiž rozuměl, pane inspektore, učitelstvo už před odpoledním vyučování vyslechlo jednu mou přednášku, ale jistě si se stejným zájmem vyposlechne přednášku pana řídícího učitele, že ano? Ano, zajisté. Děkuji. Pane řídící, buďte dalosko, pokračujte. Gigantický vynález papíru sledoval, to už jsem říkal, Číňané národ obdivuhodný. Počkejte, pane řidici, nedělejte ze sebe blázny. Slečno Honišová, ne, pane řidici. Já už mám toho pokrytectví nad hlavou. Slečno Honišová, musím vás upozornit. Až dosud tady upozorňoval jenom pan Jordán. Já vás žádám, abyste vyslechl také moje upozornění, pane inspektore, chcete-li zjistit pravdu. A srečno, nedotýkejte se cti pana Jordána nebo kohokoliv. Mohla byste přijít o místo. Já už nemůžu vidět tu komedii kolem vás. A ctěná, srečno, já se nedám jen tak lehce oklamat. Ne? A proč jste tedy rozhodl, že pana Žitného bude zastupovat pan Jordán, když jste měl v úmyslu jmenovat pana Habadu? Přesvědčil jsem se, že pan Jordán... Vy jste se nepřesvědčil, pane inspektore. Vy jste si dokonce ani nevšiml, že vás tento pán podvedl. Že se chlubil výkresy třídy 4. A pana Habady, kterému vnutil výkresy svých žáků ze 4. B. Ponižovat, co si to dovolujete? Habada neměl výkresy opravené. Mýlíte se, pane inspektore, pan Habada měl výkresy své třídy naprosto v pořádku, jenomže tento pán je na něm vynutil. Pane inspektore, buďte tak laskavý. Na toto obvinění buď dokáže. Dokáže. Tady je třídní kniha 4. A. Tam také najdete Marka, prosím, abyste srovnal se svými poznámkami. Pane učiteli, předložte mi výkresy svých žáků. Nemá to smysl, pane inspektore. Je to tak, jak říká slečna Honišová. Marek, 4. B. Marek, 4. A. Ale to je podvod. 4. D. 4. A. No, opravdu, Marek, 4. A. Vidíte, pane inspektore, pak, že se nedáte oklamat. Kdo o tom věděl? My všichni. Ano, všichni o tom víme a všichni mlčíme. Jordáno, ty jsi bilární řízení. Jak si šoupíce to dosázat? Pane inspektore, promiňte, jestli chcete potrestat pana kolegu Jordána, to musíte taky mě. On podváděl, já taky, oba jsme stejně vinni. Největší chybu dělala slečna Honišová, že mi mlčela. Pane Habado, disciplinární řízení. A já vám radím, abyste na to všechno hodil plášť mlčení. Ne. Moje funkce nedovoluje, prosím. Naše funkce vám dovoluje, abyste školu chránil. Prospějí, když vyjde najevo, že dva staří učitelé švindlovali jako školáci a neposlušná holčička to běžela žalovat. Nebudou si z ní dělat legraci? Nebudou se nakonec posmívat i vám, že jste se dal oklamat? Důstojný pane, provinění musí být potrestáno. Je... jsou už potrestáni. Habada nedostal tohle místo. Jordán zase o ně přišel. Nic se nestalo. Vůbec nic. To je opravdu skandál. Co se tu děje? Docela skandál. Budou z toho jenom mrzutost. Ale ovšem. A nakonec budeme všichni vinni a všechny potrestají. Alespoň kolega Macou by se nás nezastali po nejstarší. Prosím vás, dejte mě pokoj. Já mám svých starostí dost. A teď se každý zastane sám sebe. Proto říkám, že už nemohu žít v takové špině. Já už nechci mít nic společného s lidmi, kteří nejen podvádějí, ale dokonce píší články plné pomluv a darování. Nejhorší na tom je, že všichni víme, kdo je píše. I pan inspektor to ví. Jenomže ten člověk nemá ani trochu charakteru, aby se přiznal. Já jsem je psal. Co? Vy? Já myslel, že... Pan Jordán. Jen to řekněte, pane inspektore, vy přece můžete, vám se nemůže nic stát. Prosím, to mi nikdo nemůže dokázat. Prosím, i kdyby tady pan Boháček tvrdil, že se moje diktoval. No, je to dobře, že to vím.
pane učiteli. Teď se obsazuje místo na Měšťance a já jsem chtěl přihlédnout ke zkušenostem s psaním článků. Nesmím na to zapomenout. Prosím, pane inspektore, já jsem ještě nenapsal žádné články a hlavu mám již jako mléko. Prosím, nezapomeňte na mne. A co já, pane inspektore? No, když o mě nikdo nenapíše v novinách, že mám právo na postup, tak to se taky musím hlásit sama. No to je přece nejde o místo, ostuda. Tady o něco jiného. Pořád se mýlíte, slečno, tady nejde o nic jiného. Ale mají přece právo se přihlásit, než já budu starý, taky se nebudu dívat na to, jak mě někdo přeskakuje. Prosím vás, to pochopíte. Pane Boháčku, mezi náma je konec, rozumíte, konec. To měl být pro mě první den rehabilitace. Prosím. Možná, že poslechnu vaši rady, důstojný pane, když se nic nestane. Vy zůstáváte tady, slečno? Nejdete do třídy? Chcete mi ještě něco říct mezi čtyřma očima? Já nemám co, všechno jsem už řekla. Jenom nemohu věřit, že byste nikoho nepotrestal. Potrestám vás, jestli okamžitě neodejdete. Půjdu, pane inspektore. Mladým lidem prospěje, když míň mluví a víc poslouchají. Pane řidičí, oznamuji vám, že právě opouštím školu. Písemnou výpověď posílám poštou. Co jste říkala, slečno? Každému prospěje, když víc poslouchá a míň mluví. Co? Sbohem, pane inspektore. Co s tím budete dělat? No to si musíte jako řídící rozhodnout sám. Ale pane inspektore... Ode dneška už zase nesete plnou odpovědnost vy sám. Promiňte, ale... Za všechno? Na furbáre, na frajbáre, na posvícení. Ale když mu lidi dali do urny svůj hlas, nesměj milost pán poslanec, lidovost za děs. Jo, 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 tak to chodí na tom světě pořád dokola. Jo, pořád dokola, jo, pořád dokola. Který z nás charakter je jinej potvora, jo, jinej potvora, furt to nedokola. Znám jednoho, co byl včera zlej, tak jako drak, ale když se změnil vítr, navlík ovčí prach. Ačkoliv jak ještě včera lhal nám bez mezí, dneska křičí víc než všici, pravda zvítězí. Chodí na tom světě pořád dokola, jo, pořád dokola, jo, pořád dokola. Některý z nás charakter.